Vítejte na Evolution, Roberte. Děkuju. Jaké máte vy sny? Já mám egry. Ale dva dny zpět, tak jsem měl takový léčivý sen. Léčivý sen? Nedokážu léčit. Sám sebe? No, v tom snu mi byla léčena jakoby krční čakra, což se hodí, protože teď mám přednášet před lidma, takže... takže vlastně se mi tak můžeš mluvit určitě. To je hezký, já to vám trošku závidím, protože já když se v noci pro ráno probudím, tak mě většinou jako nevím, co se děje s mojí krční čakrou, ale vždycky mě krk bolí teda po ráno, tak nevím. No, vlastně někdy se stane, že třeba potom tom snu já byl úplně jsem se cítil nádherně. Jo, že si nedokážu nejen třeba dávat informace o tom, co bude, co vlastně člověka čeká tak nějak, nebo na co se může připravit. Mm-hmm. Že si uděláte jako v noci svůj denní jako rozvrh a další den, jo, zkusky naplánujete? Ne, že sny jsou hodně spojený s předvídavostí. Že často se lidem zdají sny, aby jim ukázali, jakým směrem se třeba uchylují. A můžou to změnit. Můžou změnit, když změní sami sebe, tak změní pak i sny a vlastně člověk se může pohybovat tím životem ladněji, lehčí. Jo, jak chceme. No, je to věda. Roberte, já se těším, co nám řeknete. Užijte si jeviště i hlediště. Robert Policar. Děkuju. Tak, dobrý den, já se jmenuji Robert a nebudu mluvit moc o sobě, protože máme docela málo času na to, jak ty témata jsou obšírný. A dneska bych se chtěl věnovat problematice snů a astrologii. Chtěl se zeptat jenom tak nějak, abych měl přehled, koho víc zajímají sny a koho víc zajímá astrologie? Jenom tak nějak, jako, koho zajímá víc sny, by se někdo tak nějak přihlásil, jenom abych viděl, kam to směřovat. Jo, super. Takže to je většina. A nicméně i tak udělám takovou malou, malinkou desetiminutovou předpověď, protože mojí vášní je majská astrologie v kombinaci s klasickou astrologií a byla by škoda vlastně teďkon třeba v tomhletom významným transformačním roce neříct tak nějak, jako kam se bude uchylovat, kam se ty síly budou uchylovat a jak s nimi můžeme pracovat. A myslím si, že astrologie vlastně prokázala svoji účinnost, protože vlastně v roku 2020 vlastně vznikla taková zvláštní konstelace mezi třemi planetami, vlastně v březnu i čtyři planety se spojily dohromady ve znamení Kozoroha. A Kozoroch je známý tím, že má rád různý omezení, že ty lidi, kteří jsou v tom znamení narození nebo mají tam ascendent nebo lunu, tak jsou disciplinovaní často, mají tendenci k asketismu nebo k meditacím. A zároveň Kozoroch vládne i zákonům, vládám a vůbec tý vnější moci. A vlastně to omezení, které my jsme vlastně všichni museli podstoupit, jako i symbolicky to, že jsme měli roušky, tak vlastně konstelace tří planet, které se dali po 735 letech zhruba k sobě, Saturn, Jupiter, Pluto, se sešly a ten cyklus je opravdu 750 letech zhruba a ten vliv měl teda i vliv na vlastně celý svět, takže dobrá zpráva je, že vlastně rok 2020 je takový přechodový rok, jo, že vlastně v prosinci bychom měli zažít začátek uvolňování těchhletěch zákonů a vůbec toho omezování jak venku, tak uvnitř, protože to, co žijeme uvnitř, se manifestuje ven a bude to vlastně podpořeno konjunkcí Saturna a Jupitera, který se posouvají z Kozoroha do Vodnáře. Takže začíná opravdu takový ten opravdový věk Vodnáře teprve začne. Že příštích 20 let vlastně bude eskalovat vlastně ten mýtus vodnáře, ta svoboda, bratrství a vůbec lidi se budou cítit silnější a budou se víc bouřit. Takže jako můžeme samozřejmě očekávat i trošku ruch v tom světě, protože tam, kde bude hodně silný Saturn, tam bude hodně revolucí, protože ta touha po svobodě bude sílit a vlastně to, jakým způsobem tenhle ten rok nějak zasáhnul a spustil nějaký proces, tak já si myslím,
a jsem velmi jako optimista, jo, vlastně do příštích 20 let, protože už jsem si ověřil, že ta astrologie opravdu dokáže nějakým způsobem popisovat sen toho našeho, té naší společnosti, protože vlastně všichni sníme, všichni jsme snivci a nějakým způsobem žijeme náš příběh a ty příběhy se nějakým způsobem prolínají dohromady a vytváříme kolektivní sen a ten kolektivní sen dokáže ta astrologie nějakým způsobem mapovat. A vlastně už teďkon jsem zaznamenal, že spousta lidí má tendenci ke komunitám, k tomu, aby vlastně měli lidi dobrý sousedy, aby vlastně víc spolupracovali spolu dohromady a vytvářeli svět lepším místem, aby jsme se tady měli lépe. A to je teprve začátek, protože ani vlastně ten vodnář ještě jakoby v té plné síle nezapočal. A už jsem si všimnul, že mnoho lidí, kteří jsou na tyhle ty vibrace budoucnosti napojení, tak už takhle uvažují. A je to teprve začátek. Samozřejmě stín vodnáře je vlastně v technologiích, kde vlastně můžeme být hodně kontrolováni skrze technologie vys různý vlády, které se budou snažit vlastně nějakým způsobem víc s lidma, protože lidi dostanou tu sílu. A vlastně to, ta tendence k nějaký absolutní moci teď bude upadat, protože vlastně ten vodnář podporuje vlastně ty hesla jako rovnoprávnost, bratrství, svoboda. A lidi, kteří se budou chtít udržet vlastně v té moci, tak oni nebudou už moci nějak strašit. Jo? Budou se dělat mnohem rafinovanější a budou muset být mnohem lépe manipulativní. Jo? Budou se muset víc přizpůsobit tomu, že lidi jsou už mnohem chytřejší a inteligentnější a že si věci ověřujou. A myslím si, že i to, co bylo teďkon vlastně ve společnosti, tak člověk vlastně, nebo ty vlády mohly testovat, jak vlastně ty masy reagují na to, jak média dokážou ovlivnit masy. A já si myslím, že přestože jsme se mohli setkat i s nějakýma stěnýma stránkama, tak vlastně ta zpráva je dobrá. Myslím si, že jako lidi jsou už naprosto úplně někde jinde, než před 50 roky nebo v minulých stoletích. A ještě jsem chtěl jenom říct, že právě velmi zajímavý ročník nebo vůbec generace kolem 90. ročníků. Od 83. roku do roku 2000 se začaly rodit duše, které v sobě nosí významnou vibraci, spolupráce, revoluce na duchovní, tak společenské úrovni a ty lidi těm teprve teďkon je jim 30-40 let. A to znamená, že tyhle ty lidi se dostávají k moci. Takže vlastně lidi, kteří v sobě nosí tyhle ty ideály, tak jsou v nejproduktivnějším věku a začnou měnit svět a vlastně k tomu vlastně ten vodnář teďkon bude jako velmi pomáhat. Vlastně je to tak jako načasovaný. Synchronicity vlastně teďkon budou mnohem jako rychlejší. Už se to můžete, i sami si to můžete potvrdit, že vlastně ten čas se změnil, že no je jako rychlejší. Jakmile máte nějaké přání, tak vlastně se hnedka rychle manifestuje. A tohle to bude víc a víc. Jo. Takže já jsem optimista. Jako jeden z mála astrologů jsem velký optimista a vlastně věřím, že ten svět bude krásným místem a vlastně určitě nebude bez práce. Záleží to na nás, ale věřím a tomu, že už jenom to, že vlastně takovýhle festivaly, jako je tento, vlastně je už něco jako běžného. Před pár lety, před desítky, před 20 lety, když někdo cvičil jogu, tak to bylo takový, jako, že to je asi trošku nějaký blázen, jo? Že tam nějak medituje a nic nedělá. Ale v dnešní době už ten, kdo necvičí jogu, už jako trošku zanedbává svoje zdraví a vlastně není in. Jo? Takže vlastně nějakým způsobem je vidět, že ten kolektivní sen se vyvíjí. A já vlastně vidím, že vlastně ty nejtvrdší tranzity, ty nejtvrdší konstelace končí koncem tohohle roku. Takže vlastně od prosince to začne konjunkcí Jupitera, Saturna ve vodnáři. A vodnář přeje svobodě, bratrství, rovnoprávnosti. A vlastně tyhle ty témata, tyhle ty hesla budou vlastně v lidech mnohem silnější a to se projeví i v politice. Jo, vodnář vládne i různým vlastně uskupením.
Takže vlastně lidi se budou různě setkávat, bude hodně sociálních rozdílů. A samozřejmě můžeme očekávat, že vzniknou i nějaké spory, že se lidi budou vyhraňovat. Kdo s kým, kdo má pravdu, kdo ji nemá, a kdo je na jiný úrovni nebo na lepší úrovni. A vlastně ty lidi se budou tak nějak hledat. To se vlastně dělo i tento rok. Mohli jste zaznamenat, že spoustu změn bylo i ve vztazích, že lidi se různě setkávali, pak odcházeli, přicházeli. A vlastně teď vlastně dnešním dnem, dneska je den přátelství podle Máju, dneska je den psa a končí další 14 dení, který bylo ve znamení pazourku. A vlastně den psa je o přátelství a dnešní den můžete potkat lidi, kteří mohou být vašimi novými přáteli, anebo je dobré se s nimi seznámit, potkat někoho nového, pokud někdo strádá, anebo navštívit někoho, koho jste dlouho neviděli. A pes i fandí a posiluje představivost. A doporučuji pro dnešní večer, než půjdete spát, abyste podpořili i snění, tak zkuste každý třeba den, pokud se vám tato cvičení zalíbí, tak zkuste si představit to, co byste si v životě chtěli opravdu jako nejvíc prožít. Abyste dokázali definovat tou představou svoje pocity. Abyste dokázali navnímat to, co vám dělá opravdu dobře a hráli si s tou představivostí každý den a zároveň riziko, který často bývá s tím, když se člověk představuje něco, co by chtěl zažít, tak je, že lpí na tom výsledku, že očekává, že se to hned stane. Tak já doporučuji jenom každý den, jako když si myjete zuby, tak si představovat radost a pak tuhle tu představu poslat vesmíru, ať vlastně ten vesmír vlastně vidí, že vy víte, co vám dělá dobře a on to v pravý čas vám přinese. A pokud si začnete hrát s představivostí, tak se zároveň začnou ožívat vaše sny, začnou mít větší sílu, protože sny mají velký potenciál. Myslím si, že to je i budoucnost velká vlastně ve psychologii, ve výzkumu toho, jak můžeme ten čas, kdy 8 hodin spíme, jak ho můžeme využít v náš prospěch. Třeba v tom smyslu, že třeba můžeme ve snech tvořit lidi, kteří třeba jsou umělecky činní, nebo se zabýví vědou, tak vlastně v těch snech můžou dále experimentovat, zvláště když dosáhnou vědomého snění. To je technika, která vlastně spočívá v tom, že si uvědomíte, že vlastně ve snu, že se vám zdá sen a že spíte a že si vzpomenete na to, že jste v posteli a že ten sen, ve kterým jste, tak je jenom sen a v tuhle tu chvíli vy získáváte kontrolu a můžete tvořit, vlastně tvořit ten prostor, můžete nějakým způsobem rozvíjet svůj potenciál podle toho, čemu se věnujete. A pokud člověk má málo času, protože dnešní doba i z ekonomického hlediska může vytvářet hodně tlak, tak sny může být určitý prostor, ve kterém si můžete odpočinout, ve kterém můžete cestovat, nic to nestojí. Máte tam možnosti, jak rozvíjet své vědomí a můžete zároveň i třeba se modlit nebo si přát pro jiné bytosti zdraví, hojnost, všechno, co vlastně v tom životě chcete. Takže sny jsou určitou laboratoří, vlastně, která je zatím, která většinou u mnoho lidí spí, protože není zaktivizovaná. A jeden ze způsobů, jak vlastně tohleto část vědomí probudit, je první krok je snový deník, protože vlastně pomocí snovýmu deníku si vlastně uctíte vlastně ten snový zdroj, najednou vlastně ty sny jako vás vidí, řeknou si, jo, ten člověk má o mě zájem a tím, že vlastně každý den ráno si napíšete pár poznatků o tom, jak se třeba cítíte, pokud se sny nepamatujete, nebo si zapíšete svoje sny, tak tímhle tím způsobem propojíte pravou a levou hemisféru. Jo? Začnete s těma snama nějakým způsobem kooperovat. A oni zesílí, protože když si něčeho všímáte, tam, kam vložíte pozornost, tak to roste a ty sny ožijí. A další výhodou snění
je i to, že vlastně můžete si je vykládat spolu s partnerem nebo ve skupině lidí, ve skupině přátel. A sny se neustále mění. Je tam plno symbolů, jsou velmi bohaté na symboly a každý symbol má nějaký svůj význam. Chtěl jsem se zeptat, zajímají vás třeba v této přednášce nějaké symboly, které se vám ve snu často opakují a chtěli byste třeba se seznámit s těma základníma? Máte, jo? Tak třeba lidi, kteří třeba to lucidní snění zatím probuzení nemají, tak je tady dobrá zpráva, že i tak se sny dá velmi dobře pracovat a symboly vlastně jsou všude kolem nás a jsou i vlastně tady přes ten běžný den, v té každodennosti vlastně svým způsobem žijeme určitý druh snu a akorát v těch snech jsou ty symboly zvýrazněný. Jo, takže dejme tomu, třeba když se vám zdá o vodě, nebo často se lidem zdává o záchodech, že třeba potřebují se vyčůrat a nemohou, jo, protože je velká fronta. Jo, a tyhle ty záchodové sny často ukazují na to, že vám ty sny radí, hele, měl by si projevit svoje emoce, protože je zadržuješ. Jo, takže vlastně záchodové sny jsou o tom, že máte si dovolit třeba jít do lesa a tam si zařovat pořádně nebo nějakým způsobem se vykřičet, vyjádřit svůj tlak v solar plexu, abyste se uvolnili. Jo, a proto, když vlastně jako začnete naslouchat těm snům, tak zjistíte, že oni vám opravdu velmi dobře radí. Voda ve snech je o emocích. Jo? Když to vezmete živlově, který máme i v astrologii. V astrologii máme živel země, vzduchu, ohně a vody. Tak voda je o emocích. Takže když člověk třeba se koupe v nějaké vodě, která je špinavá a nějakým způsobem buď se tam třeba topí, anebo má s tou vodou problémy, nebo je katastrofa, je povodeň, tak to znamená, že člověka asi zřejmě v tom životě přijde nějaká vlna, kterou člověk emočně těžko bude nést. Takže se může připravit na to, aby se právě díky těm snům vyhnul určitým situacím, které jsou emočně náročné. Když se vám třeba zdá o škole, o základní škole, jo, nebo o střední a vysoké škole, to se stává taky často, tak základní škola je o tom, to jsou první tři čakry, kdy vlastně člověk vlastně řeší takové té otázky přežití, jo, vlastně práce, peníze, nájem, jídlo, děti. A vlastně všechno, co se v tom snu odehrává v té škole, tak vás zase upozorňuje na to, že byste se měli zaměřit na tyhle ty otázky. Když je to střední škola, tak na střední škole vlastně člověk dochází do dospělosti, skládá zkoušky, maturitu. A takže o střední škole se člověku zdá i tehdy, kdy už třeba dávno v té škole není. A třeba se často lidem zdává, že jsou zase u maturity a zase mají nějakou zkoušku. A je to opět vlastně informace toho života, že člověk prochází určitou důležitou zkouškou vlastně v tom čase, ve kterém zrovna je, a že to má pomoct jeho dospění. Jo? Že člověk vlastně teď prochází nějakou zkouškou dospělosti, kterou všichni podstupujeme, ať jsme v jakémkoliv věku, protože se vlastně neustále vyvíjíme. A když se lidem zdává o vysoké škole, tak to jsou ty horní čakry. Jo? Takže vlastně člověk vlastně na základě těch symbolů, vždycky si všímejte třeba lidí, jestli ty lidi znáte, nebo jestli jsou to muži, ženy nebo děti. To všechno má nějaký význam. A vlastně ta vysoká škola vám může vlastně napovědět, jaký techniky, jaký metody jsou pro vás vhodné, protože všichni jsme hodně originální jedinci. Ta astrologie to potvrzuje, protože žádný horoskop není vůbec jako se neopakuje. Takže vlastně každý člověk má úplně jiný způsoby práce s vlastním vědomím. Někdo, kdo je třeba zemsky založený, tak potřebuje opravdu nějakou pragmatickou zkušenost, třeba zenovou meditaci. Někdo, kdo je třeba ohnivej a vzdušnej, tak potřebuje pracovat s mantrama, s afirmacema, anebo s tancem. Jo, když je někdo hodně vodní, tak tam se nabízí práce se sny nebo různé léčitelské metody. A vlastně každý z nás je jiný.
A vlastně v dnešní době opravdu vlastně, jak máme, jsme přesycení různými způsoby práce sami se sebou, tak je dobré znát vlastně tu svoji osobu, tu svoji bytost, aby jsme se mohli vybírat přesně to, co se k nám hodí. Takže třeba ve snu, když máte živel země, když je zemětřesení, jo, tak je to vlastně o tom, že člověk se může připravit na to, že by měl řešit svoji finanční situaci nebo pracovní situaci. Když se člověk vidí katastrofu ve snu, jako kdy třeba hoří barák nebo nějakým způsobem je tam velký oheň, tak to může souviset s vyhořením nebo s nějakým způsobem jakoby potřebě se realizovat, nějakým způsobem se věnovat víc sám sobě, protože oheň i v astrologii, i jako symbol je vlastně potřeba vlastního seberozvoje. A když máte třeba vichr ve snu, kdy vlastně přichází velká vichřice nebo tornádo, tak jsou to katastrofální myšlenky. Často se lidi strachujou, aniž by k tomu měli důvod. Jo? Často lidi, než se něco stane, tak se vytvoří spoustu různých filmů a nějakých hororových scénářů. A pak se vám zdají tyhle ty sny o vichru nebo o tornádu. Tak je dobrý právě se zaměřit na meditaci v tichu. Jo? Takže vlastně ty sny vám s váma neustále komunikují. Velmi častý jsou i sexuální sny, které vlastně můžou lidi i překvapit, protože v některých snech se člověk, když třeba je orientovaný normálně, je hetero, tak se najednou třeba vyspí s mužem a je to muž, takže vlastně je z toho překvapený. Jo? Ale dobrá zpráva je, že třeba tyhle ty sexuální sny vám vlastně jako neukazují to, co byste měli dělat v realitě, ale symbolicky vás nějakým způsobem vedou k tomu, aby vám pomohli pochopit, co přijímáte. Sexuální spojení ve snu je to, že vy přijímáte určité kvality. Takže když se třeba s někým ve snu vyspíte, tak to může znamenat to, že vy přijímáte nějaký povahový rys toho člověka, s kterým jste měli ten intimní styk. Samozřejmě záleží hlavně na pocitech. Jo, pocity jsou ve snech úplně nejdůležitější, takže pokud se budete vykládat sny, tak se vždycky ptejte druhých lidí, jak se u toho cítili. Protože třeba můj syn miluje pavouky, jo, a vlastně pro něj je to silový zvíře, jo, protože sny často ve snech vás navštěvují zvířata, navštěvují vás hadi, pavouci, orly, hadi, medvědi. A sebík miluje pavouky, takže když se sebíkovi zdá o pavoucích, tak on se spojuje s vlastní silou, se svým totemovým zvířetem a pavouk v té symbolické rovině dává schopnost vytvářet síť lidí, která vám je blízká, která je s váma vibračně podobná, jo? Můžete si vlastně takhle jako vytvořit lidi, s kterými se cítíte dobře. Na druhou stranu, pokud se pavouku bojíte a máte z nich hrůzu a zdá se vám sen o pavoucích, tak ten výklad už by byl jiný. Tam by to třeba znamenalo, dejte si pozor na někoho, kdo by s váma chtěl manipulovat, kdo vlastně má až moc silný záměr a chce vás vtáhnout do své sítě. Jo, takže hodně důležité je, abyste po každém vlastně snu, když si ho budete zapisovat, tak si vzpomněli na to, jak jste se cítili na konci tohoto snu nebo po probuzení těsně. A to je klíč k tomu, abyste si ten sen dokázali dobře vyložit. Hodně doporučuji, abyste si každému snu snažili dát název. Jo, protože ten název nějakým způsobem v sobě integruje kvalitu a toho snu. Každý příběh pojmenuje každý člověk úplně jinak. A ten název vám může hodně napovědět. Když vykládáte lidem sny, tak doporučuji techniku, kterou mě naučil Robert Moss, a to je blesková metoda, která je složitější než to, jak to budu říkat teď, ale důležité je, že vlastně, když vykládáte někomu sny, tak neříkejte, co to znamená a jaký ten člověk je, ale řekněte, někdy by se zdál ten sen, tak bych ho vyložil takhle. Prostě si ten sen jenom půjčíte, vniknete do něj a definujete a vlastně nějakým způsobem ho vykládáte podle sebe. A tomu člověku vy způsobíte to, že rozšíříte vědomí. Takže když máte třeba 10 lidí, kteří vykládají stejný sen,
tak najednou vám rozšíří se jako 10 panelů, na 10 větví, jo, vlastně když máte jeden sen, tady mám, asi mám obrázek stromu, protože strom jako symbol miluji, a tady ten kmen, ta podstata třeba toho snu, a teď máte několik větví, jo, a každá ta větev má svůj význam, a každá větev může být jeden výklad jednoho člověka, a vlastně člověk vám rozvětví ty možnosti. Takže když vám vyloží 5 lidí stejný sen, tak máte 5 různých větví. A vy najednou můžete čerpat inspiraci, můžete si nějakým způsobem říct, no vidíte, to mě nenapadlo. A vlastně jako najednou se vám spojí ty věci dohromady, ta synchronicita začne pracovat. A kolikrát vlastně vás ten sen, jeden sen, dokáže vám ozřejmit vlastně celý váš momentální život. Protože 5 lidí vám řekne 5 různých výkladů a všechno se propojí dohromady. A symbolika stromu miluju i proto, protože vlastně je to i obraz, který ukazuje na náš osud, protože všichni si ten osud vytváříme. Jak astrologie a sny, tak jsou to jenom nástroje a prostředky, které nám mají pomoct se orientovat vlastně jakoby v tom našem životě. A když se nám zdá sen, tak my si pak můžeme vybrat, jakou cestu, po jaké větvi my se vydáme. Stejně, když máme nějaké tranzity v astrologii, máme nějakou konstelaci, tak to není o tom, že je to daný a že vlastně musíme něco žít a nemůžeme s tím nic dělat. Ale my jsme tvůrci našeho života a můžeme ho vytvářet. A tím, že známe scénář a tím, že nám sny radí, tak máme výborný pomocníky k tomu, aby jsme ten život začali utvářet a měnit, protože to je síla člověka. Člověk je bytost, která je tvořivá. Je to vlastně dar, který byl nám dán z hůry a my můžeme utvářet a spolu utvářet ten život. Takže sny, stejně jako astrologie, vám rozšiřují možnosti. A když dáte snům pozornost, tak ona vám ji vrátí. A jenom tím, že si začnete zapisovat a dáte tu pozornost, tak ty sny začnou oživovat a začnou být zajímavý, začnou být prorocký, začnou být léčivé. Jako já měl před 2 dněmi léčivý sen, kdy tam byl nějaký int, který zřejmě dělal ajurvédu a nějakým způsobem mi začal vytlačovat obratel v krční rovině vzadu a vyměnil mi ho za jiný a vlastně popisoval mi, co to má, jako jakým způsobem to udělal a proč to udělal. A pak, když jsem se zbudil, tak jsem se cítil úplně krásně, nádherně, léčivě. Vůbec mě to nebolelo, jako kdyby tam ten tlak odpadl. A když máte problémy v životě a nevíte, jako jak se rozhodnout, tak doporučuji každý večer si dát záměr. Je to něco, co lidi moc nedělají, protože sny jsou často spojený s podvědomím. Takže lidi na ně zapomínají, mají pocit, že se jim zdály blbosti. Ale jakmile pochopíte, že ty symboly jsou poměrně jednoznačný a nějakým způsobem jasný, tak každý sen vám může velmi, velmi pomoct nejen vlastně jakoby pochopit, co se vám v životě děje, ale právě probudit v sobě i ty léčitelské síly. Takže sny nemají vlastně žádné omezení. Můžete se setkávat s předky, můžete vlastně se napojit na svoje silové zvíře, můžete mít varovný sny, který vám nějakým způsobem ukazují, jaký vztah máte k určitým lidem. Takže když máte třeba problém v partnerství a řeknete, požádáte sny večer, aby vám pomohli tenhle ten problém vyřešit a dáte si tam záměr, tak vlastně ten sen vám odpoví. Třeba ne hned, ale když budete vytrvalí, tak do měsíce určitě. Jo, a pak se to bude zrychlovat a zrychlovat. A já jsem si třeba naučil každý den si dávat záměr. Ten čas, kdy vlastně jdu ke spánku, tak věnuju se meditaci. 5 minut minimálně. Prosím sny, aby mi dali odpověď na nějaký můj momentální problém, anebo když nemám problém, tak prosím, aby mě učili v tom být třeba lepším člověkem, nebo lepším léčitelem, nebo lepším astrologem.
A stejně jako když se čistíte zuby, tak je dobrý si před spánkem dávat záměr. A stejně jako když se ráno čistíte zuby, tak je dobré si napsat pár vět o tom, jak se cítíte po spánku a zda si pamatujete své sny. A prosím, chtěl bych vám vlastně jako, chtěl bych apelovat na to, abyste to nevzdali, jo? Protože jakmile vydržíte v tom zapisování z těch snů, tak opravdu pak se dostanete najednou na jinou úroveň a i ty sny změní kvalitu, začnou být lucidní, nebo začnou být jasný, začnou být léčivý, začnou být předvídavý. A pokud třeba někoho zajímají noční můry, tak noční můra může být jedno z nejlepších snů, co vás může potkat, protože se můžete v tom snu tu noční můru překonat. A může to být motivátor k tomu, abyste byli lucidní. Protože když se vám třeba zdají noční můry, což někdy může být spojený místem, ve kterým spíte, jo, třeba ten barák, ve kterým jste, nebo byt, má nějakou paměť a někdy se třeba v těch bytech starých neděle hezký věci, tak se vám můžou zdát ošklivý sny. Jo, a vlastně vy, když na té snové úrovni nějakým způsobem se smíříte s tím strachem, nebo s tím démonem, nebo s tou duší, tak můžete vlastně tyhle ty místa nějakým způsobem i očistit. Můžete se zbavit tohohle napětí. Takže noční můra může být nějakým způsobem prostředkem k tomu, jak si uvědomit, že jste ve snu. A může to být pomůcka, jak si uvědomit svůj první lucidní sen. Chtěl jsem se zeptat, kdo z vás měl v životě lucidní sen, nebo kdo je má často? Jenom z vás tady, kdo jste. Jo. Takže je vidět, že jako ne většina lidí ví, co to je, co to znamená být lucidní. A lucidní sen je vlastně takový svátek, jo? Pro mě to byl svátek, v 17 letech jsem měl vlastně takový jako první intenzivní lucidní sen a já věřím v to, že pokud se někomu zdá lucidní sen, tak přesně ví, že to byl lucidní sen, protože ta euforie z toho, že jste v nějakém prostoru a víte, že někde spíte a vy můžete vlastně se dělat, co chcete, je obrovská. Jo, a tenhle potenciál máme všichni. A jeden z prvních kroků je teda snový deník. Další metoda je vlastně, která je velmi známá, ale možná ji neznáte, tak je vlastně zkouška reality. To znamená, že vy se vlastně nějakým způsobem můžete přes den, jo, třeba dneska to můžete zkoušet celý den, tak se dotazujte sami sebe, jestli se vám to náhodou nezdá, jo, tady to, jakoby ta situace vlastně tady na tom evolutionu a vůbec, když budete třeba někde na záchodě, tak jestli, jo, zkuste se ponořit do přítomného okamžiku a zkuste zjistit, jestli to opravdu není sen, jo, a často i mě pomáhalo, že jsem se ptal, jaký je rozdíl mezi snem a realitou, jo, a není to proto, abyste se zbláznili, ale je to proto, abyste se víc uvědomovali to, kde jste, jo, protože hodně lidí má strach, že kdyby se jim vlastně ty sny jakoby hodně probudily, takže by ztráceli kontakt s realitou. I tohleto je samozřejmě možný, protože těch větví, těch nekonečně možností existuje. Takže někdo třeba by opravdu mohl vlastně v těch snech být více než v realitě. Ale moje zkušenost je taková, že když jsem si uvědomil, že můžu být ve snu vědomý, tak nějakým způsobem to oživilo i můj každodenní život. Najednou jsem si začal víc jakoby věnovat detailům. Najednou jsem zjistil, že zřejmě je tady mnoho světů, ve kterých můžeme být činní a že to, že tady jsme, je zázrak a že je dobré to nebrat jako samozřejmost. A lucidní snění vám právě dává tu schopnost oceňovat tu přítomnost, protože být lucidní, být světelný, lucis je světlo, znamená být přítomný. A každý lucidní sen vám posílí vaši schopnost být v přítomnosti tady a teď. A já jsem to během mé cesty uvedl do dokonalosti, protože jak jsem měl to těžší dětství a vlastně prvních 17 let to byla jedna velká deprese, tak jsem nechápal, k čemu ten život je. Proč ty lidi chodí do tramvaje a mračí se a vlastně chodí sem a tam a vlastně nic jako hlubšího se neděje. A já jsem tím hrozně trpěl, protože jsem nechápal, proč. A
skrze sny jsem si začal nějakým způsobem se bavit i v té každodennosti, protože vlastně ty symboly vy máte každý den k dispozici. Každý den jste v nějakém prostoru, potkáváte zajímavý lidi, můžete si všímat různých nápisů, můžete si všímat různých synchronicit, můžete sledovat třeba při cestě autem zvířata, který vám projdou přes silnici, nebo dravce, který lítá. Tohle to všechno jsou snové symboly, které pronikají do vaší reality. A v jednu chvíli se vám začne splývat vlastně sen i realita v jedno. A člověk vlastně se stává vlastně neustále přítomen. A to je i cíl třeba tibetských mnichů, kteří vlastně, někteří z nich praktikují jógu snu a oni se skrze sny dostávají do neustálé přítomnosti a připravují se na smrt. A to je další jakoby velká možnost připravovat se na tu největší, na ten největší svátek, na tu největší ceremonii, kterou je smrt, kde vlastně každý den my vlastně umíráme a každý den se rodíme. A tím, že vlastně se snažíme udržet si vědomí, než jdeme spát, tak tím se připravujeme na to, že až budeme po smrti v těch bardech, až budeme v těch astrálních rovinách, které budou odrážet ten náš vnitřek, takže nějakým způsobem budeme mít tu možnost si zvolit třeba lepší další zrození. Jo, protože samozřejmě sny jsou svým způsobem mojí cestou, protože nemají omezení, takže ve snech můžete navštěvovat svoje minulé životy, ve snech můžete tvořit a můžete rozvíjet svého uměleckého ducha, můžete předvídat, můžete překonávat noční můry. A tohle to je velký snivec, protože to je můj syn Sebastian, který se narodil ve znamení ryb. A pokud někdo z vás má ascendent lunu nebo slunce v rybách, tak máte, no, on je vždycky po mobilu. To je dnešní generace. A Sebík má zvláštní sny. A právě i ten kontakt s dětma můžete oživit tím, že si každý den vlastně zeptáte, jestli se těm dětem něco nezdálo. A sny mají, děti mají obrovský potenciál snít. A mě, jako my, když jsme byli malí, tak těch snů máme v sobě opravdu mnoho. Když si zapisujete snový deníky a máte jich třeba 5, 10, tak zjistíte, že se vám zdálo třeba, nevím, 500, 1000 snů, jo, a, nebo 1000 snů a vlastně najednou zjistíte, že nějaká vaše část, nějaký váš dvojník žije paralelní život s tím, jak žijete vy a že vlastně ten snový život je jeden život sám o sobě. A často se stává, že když se zeptáte někoho, jestli se mu zdají sny, tak on řekne, mně se nezdají sny, on se je pouze nepamatuje. A pak, když se trošku snaží a vybaví si nějaký sen, tak se najednou otevře taková knihovna snů. Najednou z jednoho snu se stane takový řetězec třeba dalších 40 snů, protože se vaše vědomí, vaše frekvence malinko změní. A najednou se vám otevře nová paměť. A najednou, jako kdybyste si vzpomněli na to, že vlastně ten život vlastně jakoby, žijete vlastně jakoby na dvou úrovních, nebo mnohem hloubš, a že si to jenom nepamatujete. Protože když se ráno probudíte, když vás probudí žena nebo dítě tvrdě, tak samozřejmě ten hrubej zásek do toho vědomí udělá to, že vyskočíte do té reality a všechno zapomenete. Ale pokud si budete dávat pozor na to, abyste se ráno probouzeli jemně, abyste měli třeba jakoby budík třeba s nějakou krásnou hudbou, která pozvolně nějakým způsobem jako aktivuje to vědomí, tak vlastně mezi bděním a spánkem je spousta rovin. Jsou tam ty různý alfa roviny a tak, delta roviny. Když se na to dívá někdo z psychologického pohledu, tak by vám to úplně do detailu řekl, co tam je všechno za roviny. A jsou to jenom, je to jenom pár rovin, protože těch rovin je tam mnohem víc samozřejmě. A vlastně vy, když vlastně se naučíte zjemňovat vědomí a nějakým způsobem
tu tvrdou bdělost nějakým způsobem uvolňovat, tak se najednou začnete přesouvat do těch snových rovin postupně. A zlepší se vám imaginace, zlepší se vám meditace vizuální, zlepší se vám lucidní snění. Začnete možná i astrálně cestovat, což je další sektor, který patří vlastně ke snům. Jo, někdo odděluje astrální cestování od snění, ale astrální cestování je jenom další způsob, jak rozvíjet lucidní snění. Protože tím, že si začnete uvědomovat svoje sny a začnete v ní být vědomí, tak se vám začne posilovat snové tělo a to snové tělo se začne formovat, začne mít svoji vlastní vůli a sílu a vy budete moct třeba i v těch lucidních snech ty věci měnit. Někdy se stává, že lidi v těch snech si uvědomí, že to je sen a je velmi podobný realitě, ale nejsou schopní vůbec nic změnit. Nemůžou lítat, nemůžou nic, jenom vědí, že to je sen a že se za chvilku zbudí. Ale v některých snech máte takovou kapacitu, takovou sílu, že můžete projít zdí, můžete lítat. A proč to všechno? Je to proto, protože buddhisti říkají, že pomocí týhletý práce se sny podporujete pružnost mysli. Jo, a tím, že se vlastně v těch snech hrajete, že vlastně překračujete své vlastní hranice, tak vlastně získáváte cit, že můžete něco ve svém životě změnit lehčeji. A pak, když se zbudíte, tak najednou už nemáte takový problém dát výpověď a jít do jiný práce, protože víte, že to je jenom sen, který vy můžete změnit. A já bych vám přál, abyste si právě víc uvědomovali tu snovost, ve který my vlastně žijeme každý den. Protože když si vzpomenete sami na sebe, jaký jste byli před 10 rokama, jo, tak ten příběh má něco společného s vás, ale na druhou stranu jste byli úplně jinými lidmi. Měli jste úplně jinou úroveň vědomí. A tohle to jde dál. Jo, takže nějakým způsobem je tady ten paradox, že na jednu stranu je něco, co se neustále přesouvá a co nikdy nekončí, a pak je něco, co se neustále mění a co neustále mění formu. A vlastně tímhle tím způsobem, když vy vtáhnete tu snovost do té každodenní reality, tak místo toho, abyste byli mimo, tak budete víc v té realitě, protože si budete uvědomovat to, že ji můžete změnit, protože je to jenom sen. A každý pojem má v sobě bohužel nějakou vibraci té minulosti toho, jak ten pojem byl používán. Proto třeba slovo Bůh nebo sen nebo astrologie jsou pošpinění tím, co si lidi myslí vlastně o tom pojmu. Ten pojem je sám o sobě čistý. Bůh za to, co si o něm lidi myslí nebo jaký ten vztah k němu projevovali, za to nemůže. Stejně jako sen, pojem, který hodně lidí nějakým ve svém životě má jakože nepodstatný, tak to vůbec to nemá vliv na to, jaký potenciál ten sen má, protože život, který my žijeme, je vlastně určitým druhem snu a když si právě vzpomenete na to, jak jste byli dřív a třeba co se vám zdálo, tak jediný, co vás spojuje, co je podobný, je vzpomínka. Vlastně já třeba ve svém životě si mnohem víc pamatuju 5 silných snů, než třeba 300 dní, kterýma jsem jenom prošel a který pro mě neměli význam. A vlastně stejně, jakoby určitá událost, synchronicita, která se vám stane během dne, nebo silnej sen, tak může být pro vaši duši mnohem víc transformativní, ale je úplně jedno, jestli je to v noci, anebo ve dne. Jde o vaše vědomí. Jo, takže my neustále tříbíme naše vědomí a tříbíme ho i tehdy, kdy spíme a jednoho dne se toto vědomí spojí v jedno. A až se spojí v jedno, tak budeme v neustálé přítomnosti. A sny můžou být zábavnou formou a zábavnou duchovní cestou toho, jak toho dosáhnout. Takže mám 1:15, takže bych vám chtěl jenom popřát, abyste ožili, abyste dali sílu svým snům, protože je to
velká duchovní cesta, která má tu výhodu, že není poznamenaná jiným filtrem. Je dobré navštěvovat různé poradce, lidi a mistry, ale ty lidi mají svůj velký příběh. My jsme bytosti, které podle mě se nerodí jenom na 80 let, nebo na 50, na 30, nebo na 100. Podle mě naše duše prochází světy už dlouho, možná tisíce, možná eony věku. Jsme mnohem starší, než si myslíme. A v určitých stavech vědomí se na to rozpomínáme. A je dobré na lidi koukat ne z pohledu toho, jak se cítí teď, nebo jak je jejich příběh, ale je dobrý na ně koukat ještě z větší dálky, z větší hloubky. A tak vám přeju, abyste ty sny, abyste jim dali sílu, protože oni vás začnou víc, začnou vás učit a jednoho dne vlastně vás můžou dovíst i k tomu stavu, ke kterému vlastně všichni dojít chtějí, a to je ta velká jednota, ve který dávno jsme, občas si to uvědomíme, ale uvědomovat si to neustále je mistrovství. A někdo to umí líp, někdo míň, a můžeme se navzájem od sebe učit. Takže tímhletím tato snová přednáška končí. Hodina nebo 45 minut na tohleto téma je málo. Jo, kdyby vás někdy zajímalo, jak pracuji se sny od roku 21, protože podle mě je to převratný rok, kdy vlastně ta společnost to všechno nějakým způsobem zvládne, tak jsem si i naplánoval astrologicky, že budu mít hodně snových seminářů. Takže do konce roku nic extra neplánuju, dělám konzultace, sny vykládám, ale od roku 21 to bude velký snový let a skončí mojí poslední ceremonii. Takže bych vám chtěl popřát krásný den, hodně přátelství, protože jeden psa a pes vládne věrnosti a přátelství. Mimochodem, Taťána má narozeniny, jo, takže majské, to je jedno za 260 dnů, vlastně máme každý narozeniny, tak bych chtěl popřát všechno nejlepší, protože je to krásný znamení, ten pes. A znám spoustu lidí, kteří vlastně v tomhletom znamení dokáží dělat velké věci. A my všichni v sobě máme všechny ty znamení, takže my dneska máme šanci se setkat s někým novým, s někým se seznámit, s přáteli a živte svoji představivost. Takže za tímhletím končím, děkuju a krásné sny. Roberta, děkuji moc. Mně se líbilo, jak jste se loučil s tím přeji krásné sny, ale ve vašem případě by vlastně to nebylo úplně špatně ani na začátku. Ale já si představím, že přijdu na to jeviště, pozdravím ty lidi a řeknu jim, tak příjemný sny. Ale ve vašem případě to fakt jako dává smysl. Já jsem se díval, že vy jste měl tady návštěvu. Jo, jo, to je můj syn. A on chtěl hrát na telefonu, nebo proč vám ho vlastně jako tak sebral a tatínku čau, nebo jak to fungovalo? No, protože dnešní generace je taková jako IT zaměřená. Takže vlastně Sebík ví o mobilu v mým kapse a často přichází v takovým jako opadu sympatie a jde se pomazlit a já třeba zjistím, že ten mobil už nemám. Je takhle, takže vy si myslíte... Je to takový malý kapsář. Hezky, ale od té doby jak jako klidě asi jak nemluvňátko hodnej, viď? Ani nás nevnímá, o tobě mluvíme. Aho, Sebíku. No, ignor. Dobře. Mě zaujala ještě jedna věc. Jak jste říkal, že rok 2021 bude plný krásných věcí a že do konce roku 20 toho moc neplánujete. Já si myslím, že nejste jediný, já si myslím, že nikdo nic už jako do konce roku 20 neplánujeme. Minimálně pro mě to nezakončí na jevišti na dalšího půl roku. A 21, myslíte si, že se to všechno obrátí? Já se nemyslím, že se to obrátí všechno najednou v roce 21. Ale že je tam bod obratu, který se, protože když vezmete, že ten transit Pluta vodnářem, jo, on bude ještě do roku 23 v Kozorohu, ale Jupiter a Saturn bude ve vodnáři a Pluto bude pak na 20 let do vodnáře. Tedy když to rozdělíte na tři dekády, po sedmi letech,
tak prvních 7 let bude rozpad toho starého, takže může být 7 let náročnějších, jo. Ale ten obrat a ta síla zevnitř bude pozitivní, takže vlastně lidi budou měnit ten svět mnohem jako lehčeji, nějakým způsobem ucítíte ten obrat k lepšímu, aha. A ono se to bude postupně jako zesilovat, tenhle ten proud. To není jako, že najednou, jo, rok 2012, konec světa, všechno zmizí, nebo rok 2020, všechno jinak, ale všechno je to takovej neustálej proud, který plyne. A vlastně začátkem toho 21 je podle mě obrat k lepšímu. Samozřejmě záleží na tom, jak my jako bojovníci k tomu přistoupíme. Ale máme tu možnost. A myslím si, že ročníky 83 a hlavně 90, jo, jsou lidi, kteří můžou tenhle ten svět opravdu změnit a mají na to 20 let. Takže děkujeme. Na tohleto 20 letí já jsem se jako moc těšil a těším se. Jo, děkuju. No já bych se vlastně spokojil s tím, kdybyste řekl, že to bude fajn vlastně, ale... Bude to mnohem lepší. Ale vy jste to řekl, já jsem se teda ztratil u toho pluta, pak už jsem dal prostě nestíhat. Jako snažil jsem se, pak jsem se snažil to jako stihnout, ale ne, nějak tady jsem jde o to, že bude to určitě začátek k lepšímu. A lidi by to měli pocítit. Jo, ale to, jak se to bude měnit, to je samozřejmě, to chce čas. Jo, ale vlastně budou ty možnosti a lidi jakoby budou opravdu mnohem víc tolerantnější, budou víc ochotně spolupracovat, víc si uvědomovat to, že jsme tady všichni jako dohromady. A to je důležitý, si myslím. A to je důležitý, protože samozřejmě bude krize. V dnešní době, zvlášť třeba právě v oblasti těch rozvoje IT technologie, tak vlastně spousta lidí jako je v rámci různých skupin, který je, dřív třeba byly jenom, nevím, 5 skupin hlavních. Jako dneska jich je třeba, nevím, 100, 200 různých skupin. Jsou lidi, co hrajou hry, jsou lidi, kteří meditují, jsou lidi... A teď i v té oblasti, kde je to duchovno, tak je najednou dalších 500 skupin, který dělají to jinak, než to dělá ta jiná skupina. A teď vlastně bude docházet k tomu, kdy vlastně bude expanze toho vědomí, ale zároveň bude docházet k tomu těm hranicím mezi těma skupinama. Jo, protože často každá skupina vytvoří nějaký pole a říká si, no tak ty to dělají blbě, my to děláme líp. Jo, a oni zase říkají to samý. A teď těch skupinek je strašně moc. A může se stát, že lidi jako to prozřou a budou víc spolupracovat. Takže podle mě vzniknou nový formy vlády. Jo, vzniknou, jo, demokracie i komunismus třeba jakoby nějakým způsobem všechno se vyvíjí. Takže tyhle ty systémy budou mít úplně jako jinou povahu, než když vznikly. Jo, je to vlastně, jo, a právě komunismus už nebude komunismus, demokracie nebude demokracií. A vznikne něco, co bude odpovídat tomu růstu a expanzi vědomí, která nás teďkon příštích 20 let čeká. Víte, co mě fascinuje? Že já jsem si myslel, že jsem ukecanej do dneška. Fakt, to je dobrý. No, protože já mám ascendent v blížencích a mojí dharmou je mluvit, jo, že musím mluvit. Já jsem třeba nechtěl, protože jsem kozorok, takže kozorok nerad mluví. Ale během toho, jak tu astrologii studuju, tak jsem zjistil, že nemůžu nic jinýho, než mluvit. Takže a tak to je dobrý si jako uvědomit. A v čem, že jste? Já jsem kozorok. A to předtím, co jste říkal, já se omlouvám. Ascendent mám v blížencích. A co je Beran? Beran? Beran, to jsou lidi, kteří by měli inspirovat svým osobním příběhem. Beran je ohnivý znamení a měli by si postarat o to, aby si hráli a žili svůj příběh. Takže jakoby taková ta jako dobrá jako vlastnost Beranu je, že oni žijou tak sami sebe, že můžou inspirovat lidi k tomu, aby taky žili sami sebe. Jo, ale jde to přes vás. Jo, jestli... Super lichotník úplně zatím, jako. zatím mám to fakt, jde. Ale tak dobře, abych to vyrovnal. Tak každý znamení má svoji stěnou stránku. A Beran může tím, jak je inspirativní, tak může být někde zajotej sebou až příliš. A může být sobecký, to jak se říká, no to je sobec. Jo. Ale v té pozitivní rovině je to inspirátor. Jo, takže jako najít tu hranici, kdy člověk jako inspiruje tím, že si dělá, co se ho baví, a mezi tím, kdy je až moc sobecký, to je vlastně jako úkol těch Beranů. A to je vlastně strašně hezky řečeno. A tady bych to utnul. Já vám děkuji moc. Děkuji za vaši přednášku a dál to dělejte, protože je to krásný, kdo to mluvíte. Robert Policar.